Já už to je, protože jsem hrozně šťastný. Což Lexa jako okolo byla s tím, že opravdu, a nebyl tam nahoru nějaký moment, kdy si přišel za to, jsem toho do kanceláře, a říkal jsem si, se jako zblázil, jestli to přijde, že doufám, já všechny se jako ještě uteču. Což je jiný verzi historii. Tak to vypadá. Říká, jo, to jsem vlastně možná udělala, to jsem ještě myslel jako forné, to jsem vlastně opravdu myslel vážně. Nicméně, říkal, že to zase tak zvláštní nebylo, protože už tehdy se všichni spolu stejně kamarádili, znali se jako dvě spolu na večeře, a třeba Klaudie hrála tehdy v Otloukaný Prometeovi, tak pak pár dní ještě bydlela u nich, aby si prohlídla město a tak, takže se stejně všichni znali. A vlastně to bylo super, protože v té době měli děti, tak v té práci byla jediná možnost, že si mohli se, mezi sebou normálně popovídat jako dva dospělí. Jinak někdo na to vypadá, takže jakmile si začalo o nich dva povídat, okamžitě přiběhne nějaký dítě, a už je kdekoliv v domě, a pustí se do toho, že mami, tati. A v té práci to nepřerušoval a dneska už je to od prvé to trvá do dneška, už si to musí být počky. Jakmile se pokusí se doma o čemkoliv normálně byste levali, tak někdo z domácnosti přiběhne a skočí do toho. You both are quite talented on remembering all the techno-babble and special terms, you know, very long speeches. Have you ever competed between each other, like who is able to learn the longest line of text? Like, you know, I learned two pages of Egyptian something, and you would come, no, I've learned so much techno-babble last evening about artificial intelligence. No! So I do think you would probably be better at remembering a long bit of text, because I didn't do theater either. Like you could, you know, a whole play. That wasn't the question. Who has the better memory for text than you? I learn it faster if you have the better memory. No, but I'm old now. I barely remember your name right now. Ale dneska už se jsou to pomoci, jak se Lexa jmenuje, takže zjedně dostupnou, že nebude až tak ukračovat.